No, už se na vás těší Pavla Tomicová a Marek Dědík. Pavla Tomicová je, kromě toho, že to vynikající herečka, je to taky jediná žena, nebo asi spíš bych měl říct jediný člověk, kterého znám, jehož síla smíchu se měří podle Richterovy stupnic. Není divu, že jejich prvním tancem bude chacha, neboli čača.